Dobrý den, já se jmenuji Václav Nádvorník a pracuji na základní škole Londýnská, kde učím děti matematicko-fyzikální základ ICT a snažím se trošku i tu školu spoluřídit. Mimo to se zapojen i do projektu Sipo v rámci národního kabinetu informatiky. A jsem člověk, který se Doučováním virtuálním zabývá už asi 12-15 let, takže YouTubeový kanál AdLiv57, tam najdete desítky videí z matematiky z doby ještě před COVIDem, tak je možné i vidět, jakým způsobem já doučoval děti a douču děti už léta. Všichni myslíme, že doučujeme děti, které nezvládaly před COVIDem, nebudou zvládat ani teď. Ano, takovéto děti existují, ale zkusme ve své hlavě se zaměřit i na jiné děcka. Berme obyčejného průměrného kluka, holku v osmé třídě. Malinko se zhoršil. Ale toto je také děcko, které si zaslouží naše podporu. A tohle děcko zkusme nějakým způsobem posunout. Co může přinést kromě znalostí? No těch variant je moc. Logicky může mu přinést úspěch. Může mu přinést to, že zažije to, proč vlastně člověk žije. Člověk žije proto, aby byl úspěšný. Tudíž já jako učitel mám šanci někomu pomoct zažít úspěch. Druhá věc, společně s tím úspěchem, v mnoha třídách to tak je, přichází i uznání. Když uvidí spolužáci, že se, dět, že se e, kamarád posunul, že umí něco víc, tak ho někteří mohou je ocenit. Logicky někteří ne, ale i tenhle úspěch může zažít. Může zažít uznání od rodičů. Kdo z nás jako dítě nechtěl, aby ho rodiče pochválili? To znamená tím, že si něco naučím, mě pochválí rodiče. V rámci toho, co může začít, zažít vlastní, vlastní rozvoj. Najednou může to děcko být mnohem odpovědnější samo za sebe, protože si zvolilo tu cestu, že chce být doučováno. A tím, že se učí, tak má šanci posunout se i v samostatnosti. Těch možností, co získá, je mnoho. Nemůžeme se zaměřit jenom na to, že získá znalosti být to byvatel byt. Musíme hledat i něco zatím. U pár dětí to může být. Rozhodně může změnit tak žáka a učitele, protože učitel stojí před 25 žáky ve třídě, 30, 20, to je jedno, a je proto děcko cizí. Ale najednou, když s někým trávíte tři čtvrtě hodinu týdně z očí do očí jede na jednoho, tak to děcko pozná toho učitele z jiné stránky a ten učitel pozná to děcko z jiné stránky. To znamená, ty dva mají k sobě šanci najít mnohem bližší vztah a třeba u nás ve škole se to v rámci pedagogických intervencí velmi osvědčilo. Opravdu, ten učitel s tím žákem navázal vztah a najednou se poznali prostě jinak. A je pak hodně obtížné pro učitele, aby odlišil to, co to dítě předvádí v době doučování a to, co to dítě pak předvádí v hodinách. Je to trošku náročnější, ale většinou to zvládnou. Vztah mezi rodičem a školou, rodičem a učitelem, najednou ten rodič uvidí, že si ten učitel nechal, dal čas pro to jeho děcko navíc. Tudíž ten rodič začne s tím učitelem, může se ho začít víc vážit třeba. No a vztah mezi rodičem a žákem, je to logické, tam se může zase změnit. Protože ten žák tomu rodiči dokáže, že něco chce, že chce něco dokázat, že se snaží. To znamená všechny tři nejdůležitější vazby ve škole. Učitel, žák, žák, rodič, rodič, škola se možná mohou i tímto doučováním posunout. Třeba jo, třeba ne. Základní princip doučování u mé osoby je ten, že děcko musí přijít s konkrétností. Nenávidím větu, nerozumím ničemu. Nerozumím ničemu, neexistuje. Musí přijít. Já mám problém s tímto konkrétním tématem. Řeknu super, to znamená, za dva dny si dáme schůzku společně, přijdeš za mnou, perfektní, a zkus do té doby se kouknout na tohle video, vzít si tyhle příklady z učebnice a zkusit něco vypočítat. Přijď s tím, co ti nepůjde. Velká výhoda tohoto přístupu je, že část dětí už nedorazí, protože se to naučí sama. A druhá velká výhoda je, že pak se bavíme nad konkrétností. To znamená, to doučování moje je přesně zacíleno na to, co ten žák potřebuje. Ne obecné řeči, ne, že já předpokládám, co neumí, ale že dopředu se domluvíme, co je konkrétně třeba. Za mnou, když přijde žák na doučování, tak já se snažím, ne vždycky mi to vyjde, aby to doučování nikdy neprobíhalo u mého stolu kanceláři. Vždycky se snažíme posadit někam trošičku jinam, jít s tím ideálně do klidu, že v kanclu klid není většinou, aby to bylo aspoň trošku v neutrálním místě. Stejně jako dospělý člověk, když jde za šéfem do kanceláře, tak se klepe mnohem víc, než když šéf přijde do kanceláře za ním. Nebo když se potkají na neutrálním prostředí hovorny. mnoho věcí z těchto funguje jak na děti, tak na dospělé úplně stejně. Je samozřejmě otázka, jestli doučovat by měl učitel, který to dítě má na tu hodinu, nebo jestli to děcko by mělo jít na doučování za někým jiným. Oba přístupy jsou správné. Pro každé děcko je, je, se hodí něco trochu jiného. E, za mnou mnohdy chodili děcka, které učil kolega. Já jdu učoval matiku, místo mého kolegy, ten si bral moje děti. Některé děcka mají radši učitel, některé mají radši učitelku. Takže jestliže dítě si zvolí kteréhokoliv učitele na škole, na doučování je to jenom trochu možné. Bylo by to super. To je taky zajímavá myšlenka. Když bude vedení školy organizovat doučování, jestli to nedat jako, že by, uči že by žáci mohli si třeba vybrat z nabídky učitelů, koho by si přáli, aby je doučoval. Mohlo by to být, nevím, je to science fiction, ale třeba by to bylo zajímavé. Úplně nakonec jsem tady měl připravenou otázku a přemýšlel jsem o tom, co vzkázat, nám, učitelům, kterým se do toho doučování nechce, který říkáme, to nám ředitel zase přikázal, mě se to dělat nechce, moje rada je jednoduchá. Tak to hlavně nedělejte. Není nic horšího, než když bude někdo doučovat, který je do toho nucený. Prosím všechny ve vedení škol, nenuďte své učitele doučovat, když to chtít nebudou. Ať to dělá jenom ten, kdo to dělat chce. Jinak to půjde dokytek.